Dobrý den, milí diváci, jsem ráda, že jste s námi. Právě začíná deník z jihovýchodní Moravy. Město Veselí nad Moravou už několik let vede soudní spory se společností Vessels, která je vlastníkem tamnějšího zámku. Stav objektu je zcela nevyhovující, jeho budoucnost však není radnici lhostejná. Zámek ve Veselí nad Moravou je často diskutované téma. Současným vlastníkem je společnost Vessels. Mezi ní a městem probíhají už více než 5 let soudní spory, které byly vyvolány pochybnými ustanoveními uzavřených smluv. Celkem jsou to vlastně takové 4 větve těch soudních sporů, z nichž aktuálně platí, že město Veselí nad Moravou v plném rozsahu vyhrálo 3. existující spory, kdy soud nařídil společnosti Vessels, aby městu v plné výši uhradilo náklady za ušlé nájemné. V současnosti probíhá 4. soudní spor, který se týká náhrady škody, která byla z pohledu města na tehdy pronajatých objektech způsobena. Věřím, že i ten 4. spor nějakým způsobem řádně dopadne, ale bez ohledu na jeho výsledek jsem se rozhodl po projednání v radě města požádat vlastníky společnosti Vessels, a tedy Vesselského zámku, o společné jednání, o společnou schůzku, která by mohla vést k nějakému společnému postupu ohledně další rekonstrukce nakládání s Vesselským zámkem. Na budoucnost Vesselského zámku jsme se chtěli zeptat také současného vlastníka. S dotazem jsme se proto obrátili na jednoho z jednatelů společnosti Vessels, Jaroslava Kociána. Dobrý den, reaguji na váš dotaz s tím, že v současné době nemáme žádné informace, které bychom chtěli prezentovat. Vesselský zámek je v současnosti v nevyhovujícím stavu. Obava o jeho budoucnost je proto na místě. Město chce, aby byl ozdobou Veselí nad Moravou. Bez spolupráce se společností Vessels, jakožto vlastníkem tohoto zámku, to samozřejmě nepůjde. A já pevně věřím, že se nám s vlastníkem zámku podaří naleznout společné řešení, které takovou budoucnost jako optimistickou budoucnost Vesselského zámku přinese. Co bude s Vesselským zámkem, se odvíjí od záměru investora. Obsahem plánované schůzky proto má být předložení informací o budoucnosti objektu. Rada Zlínského kraje schválila zahájení veřejné zakázky na dodávku a montáž interiéru pro vzdělávací a výcvikové středisko zdravotnických záchranářů ve Zlíně. Předpokládané výdaje přesahují 3 miliony korun. Zakázka je rozdělena na 3 části. První z nich je zaměřena na dodání nábytku a zařízení interiéru, druhá na IT vybavení a třetí na dodávku kamerového systému. Hodnotícími kritérii bude ve všech případech ekonomická výhodnost nabídky. Tady bych toho využil k takovému odskoku. Prosím, když říkáme, že nemocnice Baťova se celá přestěhuje do nové nemocnice, až bude postavena, tak to se pochopitelně mě netýká záchranky, protože to je jiná společnost. Celková předpokládaná hodnota zakázky je stanovena na více než 3 miliony korun. Realizována by měla být letos v létě. Spolufinancována bude z integrovaného regionálního operačního programu. Budeme tam školit všechny naše záchranáře, ale také i záchranáře jiné. V současné době probíhá na Zlínském Peroutkově nábřeží nástavba vzdělávacího a výcvikového střediska za více než 26 milionů korun. Vznikne zde školící místnost až pro 80 osob, pracoviště pro multifunkční resuscitační trenažér nebo výcviková počítačová místnost. To umožní proškolování větší skupiny osob i nácvik specifických dovedností. Město Hodonín chce být otevřené cestovnímu ruchu a podnikání. Stejný název nese 2letý projekt, který v současné době radnice realizuje. Zástupci městského úřadu a organizací, které se v Hodoníně zabývají cestovním ruchem, se zúčastnili prvního jednání pracovní skupiny. Jejímž cílem je vytvořit strategii města v této oblasti. Ta dosud v Hodoníně chybí. Podobně je tomu i v oblasti podnikání. Jsou to skupiny, které se zabývají cestovním ruchem a přípravou koncepce cestovního ruchu a podnikání. Je to projekt, který byl spuštěn už v loňském roce. Má 2 části, jedna která cestovní ruch a na podnikání v Hodoníně a v bezprostředním okolí. A cílem tady těchto skupin je jednak navrhnout nějakou koncepci cestovního ruchu, nabídnout rozvoj turistických atraktivit tady v Hodoníně a v okolí. Tahounem v cestovním ruchu jsou v Hodoníně jednoznačně lázně. Návštěvníky láká také zoo a vodní turistika. Další místa, jako třeba oblast lesa Důbrava, skrývají velký potenciál. Cílem koncepce bude právě nalezení nedostatků a způsobu jejich odstranění.
cílem koncepce cestovního ruchu je najít rezervy, stávající rezervy, jak přilákat návštěvníky do města, jak je tady udržet, jak jim nabídnout služby, daleko lepší služby než tedy v současné době. Město chce turisty nejen přilákat, ale také je tu udržet na několik dnů. Proto by měl vzniknout seznam až 50 atraktivních míst v okolí, která budou základem několika tras nabízených návštěvníkům. Projekt Hodonín, město otevřené cestovnímu ruchu a podnikání, potrvá 2 roky a spolufinancuje ho Evropská unie. Na novorozeneckém oddělení krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně funguje už několik let sběrna mateřského mléka. Maminky, které mají po porodu přebytek mléka, ho mohou nabídnout k dalšímu použití. Vše má ovšem velmi přísná pravidla. Zlínská nemocnice je jediná v kraji, která sběrnu mateřského mléka provozuje. Není to ovšem krátkou dobu. Mateřské mléko od maminek sbírají lékaři už více než 20 let. Možností jeho uchovávání i použití je hned několik. Buď je to čerstvé mateřské mléko, které používají maminky vlastně pro své vlastní dítě. Tady toto mléko vydrží 24 hodin v lednici. Pokud je použito mateřské mléko pro jiné dítě, musí projít pasterizací a pak tady toto mléko vydrží 48 hodin také v lednici. Mateřské mléko se může také zamrazit. V takovém případě vydrží 3 měsíce a po rozmražení se musí spotřebovat do 24 hodin. Dárkyní mateřského mléka má zlínská porodnice většinou dostatek. Maminky nám darují to mateřské mléko, jednak ty, které tady leží, ty teda neevidujeme, potom jsou to maminky, které jsou již doma a které nám to mléko darují a toto mléko využíváme jenom pro potřeby novorozeneckého oddělení, hlavně pro děti předčasně narozené. Darované mléko lékaři velmi pečlivě kontrolují. Pokud má například dárkyně zdravotní omezení a bere léky, nebo je silná kuřečka, nemůže mateřské mléko darovat. Samozřejmostí je absence matek závislých na návykových látkách. Mléko mohou ženy darovat pouze do 6 měsíců od porodu. Zajímavostí je, že od jedné maminky bylo za půl roku necelých 150 litrů mléka a byla to maminka od dvojčátek. V roce 2018 darovali ženy, které opustily zlínskou nemocnici a měly přebytek mateřského mléka, celkem 190 litrů. Úterý 29. ledna přivítalo Brno vzácnou návštěvu. Z nedaleké Bratislavy dorazil slovenský prezident, kterého čekal skutečně nabitý program. Andrej Kiska při své návštěvě zavítal i do vily Tugendhat. Přestřižením pásky zde zahájil unikátní výstavu. Výstavu kostýmů z filmu Skleněný pokoj zahájil při své návštěvě Brna slovenský prezident Andrej Kiska. Společně s primátorkou Vaňkovou, autorkou vystavených kostýmů a producentem dlouho očekávaného filmu prošel expozici ve vile Tugendhat, kde se snímek natáčel. Nápad natočit podle stejnojmenné knihy film vznikl už před lety. No, vznikl izbe jedného hotelu v Berlíně, keď som ju tam čítal a volal mi Honzo Hřebejk, že uhadni, čo čítam. A ja som povedal Sklenený pokoj. A on hovorí, jak to víš? A ja hovorím, to je jediná normálna knižka, ktorá sa dá momentálne čítať. A tam bol začiatok. Na výstavě najdete 20 vybraných kostýmů z 90 navržených, které herci ve filmu nosili. Návrhářka měla nelehký úkol nejen vytvořit kousky z materiálů vhodných pro světlo a kameru, ale především přizpůsobit modely době, ve které se děj odehrává. Odkud tedy čerpala inspiraci? Z Vily samotné v prvom rade, protože ta je tak nesmírně úžasná a nadčasová, že ta inspirace vlastně přicházela okamžitě. Já nejradši pracuji s dokumentárními fotografiami z odpovídajících období alebo s nějakými prameny historickými. Tyto kostýmy si na sebe oblékali nejen zahraniční hvězdy filmu jako Karis van Houten nebo Hanna Alström, ale také čeští a slovenští herci, mezi nimiž najdeme například Karla Rodena. My jsme chceli, aby jsme tam mali aj českých, aj slovenských herců, kteří vedia anglicky, to je jeden z vážných předpokladů. A těch rolí tam sice nebylo nějak extrémně veľa, ale snažili jsme se jich obsadit správně. Další z filmů režiséra Julia Ševčíka zachycuje osudy majitelů funkcionalistického skvostu, Vily Tugendhat. Na jeho uvedení do kin se těší i prezident Kiska. Člověk, keď vidí a keď jsem si vypočul příběh, jako boli ty jednotlivé návrhy vymýšlené, situované tak, aby seděli so svetlom, seděli s daným obdobím, ale nie tak možno časovo, ale aj so samotnou atmosférou od obdobia pohody cez
obdobie nacizmu. Myslím si, že výstava je úžasná, tak teraz držím prsty filmu a těším se na premiéru. Mimořádné předpremiérové představení filmu Skleněný pokoj se uskuteční 12. března v kině Skala. I v zimních měsících nabízí Městské kulturní středisko v Kyjově řadu lákavých akcí. Na své si přijdou nejen milovníci plesů a zábavy, ale i vážné hudby nebo divadla. Začátek roku je v kulturních zařízeních obdobím plesové sezony. To platí i v Kyjově. V Domě kultury se koná ples prakticky každý víkend a podobně to bude až do začátku března. Vyvrcholením by měl pochopitelně být reprezentační ples města, na kterém se 22. února mimo osvědčených účinkujících představí Olga Lounová, Václav Titlbach nebo taneční skupina Pole Dance. Městské kulturní středisko ale nezapomíná ani na příznivce jiného druhu zábavy. Už úterý 5. února v 19 hodin se tu představí dechová hudba Vacenoviáci, která zahájí tradiční každoroční cyklus dechovek. Mimořádný koncert je připravený pro milovníky klasické hudby. Pro příznivce vážné hudby máme opravdu hudební lahůdku, by se dalo říct. Přijede opět k nám dirigovat dirigent kyjovského původu, pan Petr Chromčák, a tentokrát bude dirigovat Moravskou filharmonii Olomouc, takže na to se moc těšíme a všechny srdečně zveme. Petr Chromčák dirigoval v Kyjově v září v roce 2015 Mou vlast se Zlínskou filharmonií. Zároveň obdržel cenu starosty města, ve kterém prožil dětství i mládí. Tentokrát si s Olomouckou filharmonií připravil skladby Ferdinanda Davida, Josefa Haydna a Vítězslava Nováka. Solisty večera budou Ondřej Pavluš a Ladislav Pavluš mladší. Pokud ale dáváte přednost divadlu, můžete si zajít na některé z představení divadelního předplatného. To vyvrcholí jako každý rok muzikálem v letním kině. Divadelní sezónu už začínáme, předprodeje divadelních představení probíhají a v nejbližší době dáme do předprodeje také muzikál. Na letním kině 7. června uvedeme Noc na Karlštejně v podání Městského divadla Brno. Městské kulturní středisko nezapomíná ani na děti. Jednou z nejbližších akcí pro ně bude dětský zábavný karneval s kouzelníkem Jirkou Hadašem, který se odehraje v pondělí 25. února. Milí diváci, to byla poslední zpráva čtvrtečního deníku. Budu se na vás těšit zase příště. Naschledanou.